Musíme to někomu říct. Cože, ty nás chceš udat? Ale to ne. Tak komu to chceš pro boha vykládat? Uvidíš. In einem unbekannten Land, vor gar nicht allzu langer Zeit, war eine Biene sehr bekannt, von der sprach alles weit und breit. Und diese Biene, die ich meine, nennt sich Maya, kleine, freche, schlaue Biene Maya. Lieben Maya, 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 erzähle uns von dir. Wunderbar, wunderschön. Oh, bravo. Dankeschön. Ich habe, ne, nějak se to řekne. Počkej, jestli mu chceš něco říct, já mu to klidně přeložím. To je v pohodě, já mám němčinu moc dobrou. Uh-huh. Jsme měli výbornou učitelku, Roiland Kučera se jmenovala. Trošku fanatická, no, ale disciplína musí být. Ordnung musí být. Ona byla trošku naci, jo? Jenom štrůdl musel osmičku opakovat pětkrát. No jo, protože dostával sami. Fünf! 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 Fünf, ich verstehe nicht. Fünf! Fünf! Ach so, fünf, ja klar. Ne Gruppe, je mehr Menschen, desto besser. Eins plus eins ist zwei, zwei plus eins ist drei, drei plus eins ist vier, drei bekommen wir. Eins plus eins. Nein, Herr, nicht. Was ich davon? Der Bruder, was ich davon? Taxi, gute Passe. Oder wir können ein kleines Trio machen mit diesem süßen Kerl. Nein, nein, nein. Co říkal? Nic mu neúplně blbej, jo? A tak něco říkat musel, ne? Bitte sag's. No, chce to dělat na trojku. Trojku? Jako vy dva a já? Jakože ty a já? A on. Ja und ich. Aha. Mit dir. No a nešlo by to, že bychom si dali trojku bez něj, jenom my sami? No, to se obávám, že by to teď teda asi opravdu nešlo. No, also was jetzt? Hey, ja. Hey, ich meine, ganz schnell über die Bühne bringen, weil muss ich wirklich pissen. So. Ja, einfach entweder machen wir das jetzt. Prosím tě, mohl bych si zastavit, on se potřebuje vyjít. Halt, ich muss pissen. Genau, halt, jetzt. Ja, eben. No, už si to. Ježišmarja. Prosím tě, vystupuju už. Taková švajnera i tohleto. Na to bych musel mít nějakou licenci. Na co? No, abych mohl provozovat taxi. Ha, pro vás, otče, by to byla úplná hračka. Stačí jenom složit zkoušky. No a pokud se to nechcete učit, tak já jsem schopný docela levně se na to odpovědět. Ale, to by byl podvod. No, ale jenom takový malinký. Ale no, ne. No a pak je tam ještě místopis. Ano. Kde je třeba podle vás u mastnýho žida? Jo, tak to vím, tak to vím. Tam chodil páter Jeremiáš na kávu, teda podle pátera Jeremiáše nejlepší káva v Praze. To je ve Švábkách, že? Výborně. A co třeba kavárna Acapulco? No tak to vím taky, to vím taky. Tam chodil páter Jeremiáš dívat se na plakáty slavného francouzského herce Jeana Paula Belmonda. Haha, tak to žasnu, otče. No tak. Ale pozor, ano? Tohle neuhodne. No. Aspoň teda doufám. No. U hambatý je ptišky. Jo. Tak to se říkalo sestře Marie Kláře z konventu Alžbětník u Panny Marie Sedmi Bolest. Teda podle pátera Jeremiáše, že by se to tak rychle rozneslo. Týdne je tady zase vaše oblíbená dispečerka Máňa. Pánové, nespinkejte za tím volantem. Máme tady ryto před národním. Podle hlasu 27 let, bruneta v mini. Kdo bude mít tu čest? Jasně, Máňo, beru to.
Máme tady vítěze a posílám vám další pěknou písničku. No, mami. No. No, no jo, no. No, mami, ale já jsem kurva. No co? No, mami. Ale lidem to prostě nechutná. No já nevím, třeba s čokoládou, anebo vanilkové. To by přeci neměl být problém upéct. Jak nám přestanou chodit lidi, tak to tady můžeme zavřít. Ale jak nevyplatí, nevyplatí. Jak není biznis. Tahle ta várka by byla zkušební a pak by to bralo celé arcibiskupství. Všechno jde, když se chce. Ano, s Pánem Bohem. Ach, Pane Bože, pomoz mi. Já ti pomůžu. A co bys si potřeboval? Potřeboval bych speciální hostie. Speciální věci. Seženeš jedině v nároďáku. V nároďáku? Jasně. Všechno, co budeš chtít. A řekni, že tě posílá Bůh. Díky, o Pane. Amen. Nenáte si poplatku? Ne, děkuji, děkuji. No, jste spíš zvyklej na menší, co? No jo, ale tohle je u mě tělopáň. No, jestli jste na sladké, tak bych tady pro vás něco měl. Co to je? No, to je nový vzorek oříškových hostí z konference Alternativní zdroje financování v kontextu moderní doby. Nechodějí vám lidi, co? A na tohle chcete dostat. Oříškový jste říkal? Ano, ano. No tak na to by mohli chodit. A pak budeme prodávat ještě tohle. Kolikrát si říkám, jestli to mám vůbec zapotřebí. Podle mě by někdy stačila i šikovná úřednice nebo upovídaná uklizečka. Jo, dřív. Dřív chodili lidé do zpovědnice. Vyspovídat se. Ulevit si duši. Popovídat se. Dneska jsem rád, když přijde pár bezdomovců umýt si nohy ve svěcené vodě. Jsem tě, já se ti fakt omlouvám. Pohodě. Hele, to je trošku abnormálné. Prosím tě. Někdy to trvá i díl. Ale ne, já myslím tu trojku. Víš, jako... To jste si mě jako vybrali, protože jsem vám sympatický, nebo... Prostě berete kohokoliv. Za co sem lezete? No tohle je náš taxík! Dovolíte, no to... slečno! Já tady čekám už hodinu a nebudu čekat ani o minutu díl. Madridská 9. Ukaž se. Nedělej, že mě neznáš a ukaž se pořádně. Štrůdl. Paní profesorko, já budu muset nejdřív tady dovíst zákazníka, ano? Ano. No to snad... Španě. No to vyšel prostě.
Wie viel kosten denn die hier? Das ist ja voll der Risse. Pes! Proboha, kde? Nekde. Jak se to řekne německy? Nevíš. A vy? Hund? A člen? Der. Právně. A co tenhle tady? Na hodině mi spát nebudeš? Ne, to je Němec, toho nemusíte zkoušet. No, on se letěl z Hamburku teďka, tak jste potřeboval trošku prospat, tak on spí teďka. Z Hamburku? Že? Prosím tě, co na to hrabeš těma špinavýma prackama? Jaká? Příště ho vyzkouším, ať se naučí. Já mu to řekl, no. Ordung muss sein. No, jasně. No. Co to je? Moment, co se mu stalo? Něco se mu stalo, leze z té pusy. Ne, to je jeho katolický chránič zubu, on bez něho neusne, tak si ho dal. Tak vezměte si alespoň tohle. Co pak to je? Otevírač dopisů. Může se vám někdy hodit. To víte, cesty páně jsou nevyzpytatelné. Teď jsem si vzpomněl, paní profesorko, mám tu pro vás dárek. Ale... Tak prosím. O, co to je? To je osobní otvírač dopisů Adolfa Hitlera. Mein Gott, to je krása. Vidíte to, slečno? Dobrý den, potřeboval bych speciální objednávku. Meine Jungen, toto je historický artefakt nevyčíslitelné hodnoty. To bude perla ve sbírce pana Božského. Co je, zase máš nějakou extra... Vem si to a hraj si, jak nezlobíš. Ne. Co je, tak je... Toho se dotýkali Führerovi ruce. Počkej ještě, nejeli jsme náhodou na červenou. Bacha červená! Kůň! Hund! Ne! Ty páně jsou nevyzpytatelný. Přijmi tělo páně. Zdravím, otče. Narvaný kostel. Ty oplatky jsou neuvěřitelné. Mám plný kostel hříšníků, které přivedu k nápravě. Hostie. Co? Hostie. Jo, díky. Hostel je tamhle za rohem. No co čumíš, vyhej, ne? Otče, musím se vám s něčím svěřit. Milý synu, přijmi tělo páně. Drogy jsou špatné. Drogy jsou špatné. Drogy jsou špatné. Mm-hmm.
Ty žiješ? Já jsem mrtvá. Jo. Točíte to, kurva? Filip, oni ti to zapomněli říct. Tohle je levná produkce, nejsou peníze na triky. No. Mohl bys si tu štětku opravdu narvat. Byl bys tak hodný, narvat bys si tu štětku. Nejsou peníze. Začíná být hodně bizár. Nice, super. Vydržte. A my neděláme nic jiného. Ferdovi pořídíme tričko, na něm bude napsáno vydržte. Já myslím, že Ferda se naučí s tím foťákem, že tě natočí. On jednou bude moc šikovnej, jde o to, jestli já ještě budu naživu.